Ahoj, zdravím, jsem Mocka Serté Rýbem, vítám vás na střeše u Cemu. Vlastně tady ta střecha byla zavřená skoro 60 let, což je jako takový paradox a dá se říct, že to je takový hodně netradiční prostor v centru Prahy, který se otevřel eventovým agenturám. My v tuhle chvíli tady děláme netradiční akci, která je spíš pro uzavřený okruh lidí možná s neobyčejným programem, ale to bys asi nějaké jako fotky. Ale co je spíš zajímavé, že nám po 20 letech dojel Pater Noster, což je druh výtahu, kterým se tady dopravujete. Takže veškerou techniku, veškeré věci donášíte vlastně pěšky před pater. O vodě a elektroinstalaci vůbec nemluvím. Nicméně, a ještě taková třešinka na dortu včera prošla Českou republikou Vichřice, která snad ze 60 000 domácností jsem slyšela, že připravila o elektřinu, takže my tady dneska máme elektřinu, máme tady snad i teplo a i ten tajfun, kterým jsme dneska vlastně tak trošičku stavěli celou akci, ustál. Sice je 10 stupňů, ale lidi se budou bavit, teplo máme zajištěný, lidi přišli všichni, no tak uvidíme, tak vítejte na střeše Lucerny, Saturday Events.